Čau všichni! Já vás vítám u dalšího videa, kde budeme programovat dálkový ovládání do dvojkového fokuse. Co budeme potřebovat pro programování dálkových ovládání? V podstatě nic. Potřebujeme jenom dálkový ovládání, který chcete přiučit s vozidlem. Pozor, musí se znova přiučit ty, který už jako máte, protože ty přestanou fungovat. Takže já mám tady 2, takže budeme přiučovat 2. Proč to budeme dělat? Protože jsem vyměnil gem. Na tom starém nefungovalo relátko na dálkový světla. Naštěstí výměnou celého gemu se to povedlo odstranit tuto chybu. Jak to celé bude probíhat? Jednoduše. Strčíme klíček do zapalování a teď musíme 4x otočit, 4x otočit z pozice 0 na pozici 2. Po čtvrtém otočení vrátíme klíček do pozice 0. A teď by se měl ozvat tón, zní asi takhle. A to nám říká, že v následujících 10 sekundách můžeme párovat dálkový ovládání. To znamená, že pak už stačí jenom stisknout libovolný tlačítko na prvním dálkovém ovládání, který chceme spárovat. Zase se ozve tón, takhle. Jakmile ten klíč, co tady je, tu dálku spárujeme, tak to nevyndáváme. Vezmeme si druhou dálku, zase zmáčkneme tlačítko, zase slyšíme následující tón. A to znamená, že jsou 2 dálky spárované. Programování se ukončí tím, že zase znova otočíme zapalování do pozice 2. A nebo počkáme 10 sekund, to je úplně jedno. Tak jo, jdeme na to. Na teorie, jdeme na praxi. Let's go. No a to bylo všechno. Klíček vyndáme a mělo by to začít fungovat. Tak se ukaž. Odemknutí funguje. Zamknutí funguje. To je první klíček. A teď ten druhý klíček. Tak odemkneme si. Odemknutí funguje. Lovely, zamknutí taky funguje. Paráda. No a to je celý. Takhle spárujete dálkový ovládání u fokusu MK2, je to stejný před faceliftem a po faceliftu. Možná se to jenom liší, když má člověk keyless entry. Ale to zatím nemůžu ověřit, protože nemám po ruce žádný auto s keyless. Tak jo, hele, mějte se a uvidíme se zase příště. Čau. Jinak, pokud by to někoho zajímalo, tak maximální počet dálkových ovládání spárovaných s jedním autem je celkem 8 kusů. Takže pokud chcete mít dálky všude po bytě k vašemu fokusovi, není problém, spárujte si 8 klíčků.